Jitilku, jaké byly první dojmy? No, nádhera. Jo, jsi nadšená? Jo, objeli jsme si město, jeli jsme přes cesty, aby se vědělo, jak to zvládne. Do kopce to je jako drak. On to totiž nemá šejtrpáku, ale je to jako automat. Automat, jasný. No a tady právě teď, jak máte bezklíčový vstup, tak máte jenom klíč v kapse a zase zamknete to takhle. A nebo to můžete zamknout tou dálkou, jako samozřejmě máčknout tady ten šulík. A když jdete k autu, tak pak jenom takhle dáte ruku, a už je to ode. Moderní technika, no. Zkus zatáhnout za kliku, prosím tě, jo? Tak dobrý, jo. A tady normálně, když zase přijdu, tak se dá zase odemknout tak. No. Tak se to odemkne takhle, že tam máš, jako nemusíme ten klíč nikdy vytáhnout v podstatě. Zamknout se to zezadu nedá, to mě jediný mrzí, jako, že když prostě jde